Romane, tvůj debut v Dynamu v základní sestavě, dá se říct, že byl víc než poveden, co se týče zápasu v Plzni, přesto k bodům to nevedlo. S čím se koukáš teďka do toho, dá se říct, existenčního zápasu, i když už nemusí ani vítězství nad Hradcem stačit? Tak pro mě je to hlavně obrovská zkušenost a ten další zápas bude další. Já si chci pořád zdokonalovat a pomoct Dynamu ve všech zápasech. A ten, který přijde, musíme vyhrát. Musíme vyhrát i ty další, aby jsme měli ještě furt nějakou tu... Ta šance tu je, ale už opravdu malinká. Jak ti bylo, když jsi se dozvěděl, že půjdeš do základu v Plzni? Protože tohle to jsou takový ty zápasy, když tam naskočíš jako mladý v uvozovkách, nebo ne v uvozovkách, jako mladý, který tě můžou nakopnout, anebo taky na pěkně dlouhou dobu potopit, že jo? Tak na to nesmí myslet. Já jsem tam, když jsem se to dozvěděl, tak první chvíli takový zahrknutí, zaskočení, ale musel jsem to vypustit z hlavy a soustředit se na ten zápas. Volně. Super, já ti přeju hodně úspěchů do další kariéry a těšme se na páteční večer tady. Děkuji.